Takže čau lidi, já vám tam u dalšího videa na kanálku Přes Klenče. A dneska tady máme po roce klenecký masopust a bude to dobrý, těšte se a bude hodně záběrů, tak si to užijte. Tak čau. Když tančí, pak můžeme si občerstvit. To je něco za něco. Já mám tady taneční. Já jsem si jenom odkočil na jídlo a pokračujeme cestě. Tady další stánek s dalším po jídlem. Vyska, tady je strašně něco dobrýho. Tady je likér, tady je slivovice a tady je zbytek rumu z Kuby přímo. Wow! Tá nepiju. Tak zase se budou vybírat peníze každoročně. Já ti to tam naháním! Máme děti. Další jídlo. So good. Jo. Na kanál Kluci z Klenče. Hejbej se. Dělej! Schválně, bude tu prasátko nebo nebude? Platý prasátko. A tady na tom místě. Není. Money.
Please help me. Vážení spoluobčané! Kobylo, kobylo! To zas byl rok plný neplechy, vi? Proto se masopustní zastupitelstvo obce usneslo, že právě dnes nedešel čas soudit všechny tvé hříchy. Své čtyřnohé mazlíčky bez dozoru pobíhat ti necháš a jejich exkrementů uklidí ti se zdráháš. Den co den vyčuhuješ zvrat a ostatních sousedů a sousedek špízuješ a klevetu šíříš. Do místní hospůdky často chodíváš a viděna v brzkých ranních hodinách si často opilá vídána, též bez placení odcházíš a svých závazků nedbáš. A tím hostinské Zlatce Blahovcové finanční újmu způsobuje. Nerespektuješ práv seniorů a v letních měsících na lavice před krámem sedáváš a po starším spoluobčanům sednout ti nedovolíš. Z místního rybníka ryb taháš, zvěře v místním lesníku lovíš a to vše bez svolení končelů a starosty zdejšího. Neustále necháváš zaparkovaný šeptiňák na hlavní ulici a přilehlých ulicích, ačkoliv si byla několikrát upozorňována, jak ústně, tak i místním rozhlasem, aby svůj vůz na dvůr či do stodoly uklízela. V kotli svém spaluješ petlahve a staré hadry, čímž podlamuješ zdraví nejen své, ale i dalších spořádaných občanů a účty za energie včas neplatíš. Za tyto hanebné hříchy, jako bylo odsuzujeme k trestu smrti. Chceš říct něco na svoji obhajovu? Zařechtej. Kante! Už jsme lež poslední, jo. Úkon. Jo, ty. Vážení spoluobčané, kobyla za své hříchy byla potrestána a myslím si, že už... že už se to... Že už její hříchy byly smazány. Jste pro, aby jsme kobylu oživili? Yes! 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 Ano! Ano! Francuj hoplej! Yeah! Yeah! Vysvoboďte užilo! Vysvoboďte užilo! Děkujeme, že jste přišli do průvodu, že jste se zúčastnili. Vám, že tuhle tradici zachováme. Voštění je připravený, dejte si pivko, dejte si na co máte chuť a bavte se. To bylo hraj! Díky! Díky moc! Takže my jsme na závěru videa, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávajte like, odběr a my se tam loučíme u dalšího videa, čau.